Krásný den. Dneska tady vítám hosta, ženu, která je, můžeme říct, profesně průvodkyní na cestě lidí životem. Provádí lidi jednak v české přírodě a také v zahraničí, kdy se právě vrátila před pár dny z pouště ze Sahary, kam pravidelně cestuje a provází tam lidi na jejich cestě, můžeme říct, duší, jejich vnitřním světem, vnějším světem. A o tom se tady budeme dneska povídat. A ještě o mnohem dalších zajímavých věcech. Já ti, Bohdano, moc děkuju, že jsi přijala pozvání a vítám tě tady. Ahoj, hezký dobrý den. Já děkuju za pozvání. Těším se na naše povídání. I já se moc těším. Mám první otázku na tebe. Prosím tě, kdo je Bohdana? Dáš nějakou jednodušší. Bohdana je Bohdana. Já jsem zrovna teď, když jsem byla v poušti s klientama, tak jsem byla znova v otočce tady s tou otázkou, kdo je Bohdana, když tam nejsou ty přívlastky a ty role, ať už manažerky, podnikatelky, tak a mámy a všeho možného kolem. Já vlastně vždycky říkám právě, že jsem Bohdana, jsem žena úplně obyčejná, která kráčí životem nejlíp, jak dokáže. A pro mě v podstatě je hodně vysoko postavená hodnota mého osobního rozvoje, růstu, vnímání nějakých kontextů. A tak nějak se to propisuje a propsalo a na mé cestě životem se stalo, že se to propsalo i do mé profese, nebo já říkám spíš do řemesla, toho soulguida a průvodce. Ale to je jenom jedna část. Jsem prostě obyčejná ženská, která má ráda život. Děkuju. Ty jsi se před pár dní něma vrátila právě z té pouště. Řekneš nám, jaké to tam pro tebe bylo? No, pro mě osobně, tak součástí mé cesty je, že jsem pravdivá, takže tentokrát pro mě byla ta pouť náročnější, pro mě osobně, protože se otevřela právě některá témata, která byla i bolavá, i složitá na to je pustit, ale pracovně to bylo krásný, byla úplně skvělá skupina, moc jsme si to užili. Jeli jsme i se skupinou, kde ti poutníci všichni byli takový dopřední a ochotní se dívat a jít, takže to bylo i tak trochu za odměnu průvodcovsky. A z pohledu pouště a Sahary a počasí, tak nás opět Sahara překvapila. Já vždycky říkám, už jsem opatrná na to říkat, že mě Sahara ničím nemůže překvapit. Už tam jezdím, vlastně teďkom začíná 8. rok. A já už to neříkám, protože zatím, vždycky, když jsem se dostala do bodu, kdy jsem říkala, že už mě ničím nemůže překvapit, tak se stal pravý opak. A teď na jaře to bylo taky tak, kdy jsme víceméně téměř každý den měli vždycky půl dne nějaké počasí a půl dne úplně jiné počasí. A vystřídalo se úplně všechno. I v humoru a v legraci a s nějakým nadnesením jsme říkali a vlastně to byla i pravda, že kromě sněhu jsme zažili úplně všechno. Ty jsi mluvila otevřeně, děkujeme za to, že jsi tam prožívala ty nějaké osobní věci. Chtěla bych to s náma víc dílet? Můžu. Částečně, asi ano. Já jsem v podstatě se dotkla v sobě takového složitějšího místa, které je profesně dané, protože jsem už nějakého 3/4 roku teďkom po rozchodu ze vztahu, který pro mě byl velmi významný, důležitý, byla jsem v něm hodně hluboko a hodně otevřeně a hodně jsem v ten vztah věřila. A tak nějak jsem se snažila sama před sebou i před ostatními se tvářit statečněji, než je pravda.
A dost mi to komplikovalo první část poutě, kdy se mi zdálo, že jsem spíš někde v menším kontaktu s tou skupinou, kdy se mi nedaří úplně dostat do kontaktu s pouští, kdy se mnou mysterium a poušť nemluví tak, jak jsem zvykla, kdy se do mě neodehrávají ty věci, které znám z poutě, z pouště a z té práce, a vlastně jsem byla taková nesvá a neklidná a nespokojená a vlastně jsem netušila, odkud to pramení. A když potom se otevřel trochu prostor pro to, abych se mohla podívat i do sebe, protože součástí našich poutí je, že poutníci jsou nějaký čas v poušti sami, několik dnů a nocí, a tam my jako poutníci máme prostor potom se podívat do svých témat, která si v mezičase parkujeme, protože samozřejmě jsme jinak ve službě celou dobu. Tak jsem zjistila, že tou pravdou je, že mám pořád ještě zlomené srdce a že je pro mě složité, nebo spíš jsem měla obavu a z toho zase profesního hlediska, že když se na to napojím a přiznám to sobě i v tom prostoru, takže by to bylo ještě pořád moc a že by to v podstatě ovlivnilo v té roli, kterou tam potřebuju i z hlediska nějakého vytváření bezpečného prostoru pro ty poutníky a pro tu skupinu podání toho profesního výkonu, když tak budu říkat, že by mě to ovlivnilo příliš negativně nebo omezilo. Ale jako opak byl pravdou, protože, nebo spíš jsem zjistila, že už můžu kráčet životem a světem, cítit tu bolest, cítit to zlomené srdce, cítit, že ta etapa moje životní teď je jiná a zároveň v tom být v plné síle nebo ve značné síle nebo dostačující pro to, abych mohla fungovat v životě, v práci, ve vztazích jiných. Takže to byla jedna část. No a druhá část byla ta, co jsem řekla vlastně na úvodu, když jsi zeptala se, kdo je Bohdana. Ta otočka na té spirále téhle otázky, kdo jsem, když nejsem to všechno ostatní, byla pro mě někde taky úplně nekomfortní, protože jsem se přistihla, byť na cestě osobního rozvoje jsem už 25 let, ale stává se to a mám pocit, že to je prostě jako naše lidská přirozenost, že jsem v posledních letech se zase stihla chytit v rámci vnímání své vlastní hodnoty nějakých rolí, které zastávám teď u nás ve firmě a ve společnosti a v komunitě. A že je bylo potřeba tyhle ty role zase si odpárat od nich tu svoji sebehodnotu. A trochu to bolelo, nebylo to úplně hezký si přiznat, že bez mě by se tady ve firmě taky obešli a že je v pořádku, že prostě tady sice zpracovávám třeba provozní záležitosti, ale to neznamená, že to má hodnotu, která je nenahraditelná. Bylo tam toho jako víc a jsou asi místa, která pro mě jsou příliš intimní a hluboká, než abych byla připravená je sdílet, třeba se k ním ještě dostaneme. No, takže byla trošku náročnější ta pouť, ale odměnou je mi to, že teď, jak jsme se vrátili, dneska je to 10. den, tak se cítím skvěle, dokonce líp než předtím. Mám pocit, že už to pro mě není takový, řekla bych, vědomě snažící se proces, ale spíš vnímám, všímám si a cítím, že po té, co jsem se zanořila a co jsem dokázala nějak se otevřít k tomu, že věci jsou jinak, že je potřeba něco propustit, od něčeho se zase oprostit nebo přiznat, hele, jsem tady, sedím s váma v kruhu, mám zlomené srdce, bolí mě to, takže se mi ulevilo a odlehčilo a že mám víc radostnosti, víc takové lehkosti teďkom v těch mých dnech a je to fajn. No, to je. Já ti děkuju za tvoji otevřenost, takhle, že autenticky sdílíš tvoje aktuální prožitky, co jsi měla. Moc si toho vážím. A jaký to je, když se takhle vrátíš z té pouště, kde se v podstatě tak jako zastaví ten čas, kde je to bytí a vrátí se zpátky do té každodennosti tady v Čechách? Je to
Po každé jiné a zároveň postupem času a s tou praxí toho přepínání mezi tím zanořením, ponorem a hlubokého klidu a vlastně zjednodušení života zpátky do té civilizace a do toho každodenního ruchu, tak je to jednodušší a jednodušší. Ale pravdou je, že vždycky potřebuji ten pocit toho, že jsem tak trochu mimozemšťan, že se cítím o hodně pomalejší a mnohem víc citlivá, vnímavá i tělesně, i emočně, i duševně, než lidi, které potkávám potom tady, tak ten čas na to nějak potřebuji. Je to takový pocit, jsem tak trochu mimozemšťanka. I tím, že se vracím většinou buď to vlastně na začátku zimy, nebo na jejím konci a na brzkém začátku jara opálená. A tak když jdu do společnosti, tak je to i vidět. Jednak jako podle pletí, jednak podle rozzářených očí, což se netýká jenom mě, ale i ostatních poutníků, že v podstatě to ten hluboký kontakt se sebou a s přírodou, s duší, ta otevřenost, to, že několik týdnů sedíme a pohybujeme se v prostředí a v kruhu, kde můžeme být velmi sami sebou, velmi otevření, je nám nasloucháno, je tam důvěra, je tam respekt, je tam živočišnost, je tam ta životní energie, ta sexuální energie, tam všechno přítomné v tom, co pro ten život vlastně jako si přejeme mít. Tak když se tím vrátím, tak je to takové, že to v těch očích je vidět a že z toho těla to vyzařuje. Takže já když jdu třeba potom nakoupit do Lidlu nebo někam, tak to docela si všímám, že umím přitahovat pozornost mužů i žen. Takže je to i potom pro mě, já si to už užívám, pro mě je to takové, že vlastně mě to baví potom si s tím tak vnitřně hrát a říkat si, já tady ta si všimla, no ten taky něco si tam teďkom vidí v sobě a já se usmívám a vlastně jako dovoluju už dneska, už je to pro mě dostatečně bezpečné, abych dovolovala si tak trošičku tomu řeknu teď sosnout těm lidem z toho, s čím se vrátím, ale je o práci i s hranicema a pohlídat si, abych nebyla příliš rychle zpátky pro sebe v tom zrychleném běhu civilizovaného života se všemi vymoženostmi, které k němu patří. Jo, pro mě třeba už je takový standard, že potřebuju několik dnů ještě si dopřát úplný elektronický detox nebo spíš odpojení. Je pro mě složité se dívat do displeje, na monitor, být na sociálních sítích. Zprávy nečtu už dlouho, takže to vůbec to jako i je součástí běžného mého života. Takže je potřeba, že si opečovávám sebe víc v takové pozornosti, ale tím, jak jsem zazdrojovaná, tím, jak vlastně mám v sobě dost vitamínu D doplněného, tak je to vlastně fajn. Ale musím říct, že to je hodně dané i tou praxí mnoha letou, že pro lidi, kteří s námi vycestují do pouště jednou třeba za svůj život, tak ten návrat je, jako prožívají ho mnohdy úplně jinak. Třeba, že jim to trvá déle se jako aklimatizovat zpátky? Trvá to déle, může to být složitější, náročnější, můžou se objevovat výzvy, můžou tam být, já teď budu říkat, nebo mi přicházejí spíš právě jako ty těžkosti, než ty radosti. Ale může to být o tom, že ten člověk potřebuje víc času trávit v přírodě, v otevřeném prostoru, na čerstvém vzduchu, nebo v kontaktu, nebo vůbec vlastně jako se fakt dotýkat fyzicky, buď to živých rostlin, nebo země, aby se uzemnil. Ta délka toho času je určitě jeden z klíčových rozdílů. A potom samozřejmě ty lidi čekají ty výzvy toho, co vlastně k čemu se zavázali sami před sebou na konci toho
poutě, aby to začali realizovat a nějak integrovat v té každodennosti. Dělat ty konkrétní kroky, možná nějaké změny, někteří z nich velké změny, někteří drobné změny, možná vstoupit do některých rozhovorů, které měsíce či roky odkládali a jsou potřeba. A tam to je náročnější a jsou to výzvy, které z pravidla nejde úplně ignorovat, protože ta duše, když ví, že už se k tomu ten člověk zavázal a ten jeho vnitřní svět je na to nachystaný, tak nedá pokoj, dokud se to nějak nestane. No a tím tam jezdím vlastně už spoustu let a taky jako klientka jsem tam byla na začátku, tak ne, že bych měla hotovo, protože prostě na té životní cestě není nikdy hotovo, ale troufám si říct, že ty jako největší výzvy, které v souvislosti s tím být sama sebou, vědět, kdo jsem a co potřebuji ve svém životě změnit, abych mohla žít sama sebe, tak jsem do značné míry měla už odvahu v tom životě jako udělat a nějak zaintegrovat a ten život vlastně žiju. A to, že to přináší pořád nějaké věci ke zpracování, jak říkám teď na poušti, zase jsem potřeba něco propustit, někam se zase pohnout z místa, ve kterém jsem trochu utkvěla, tak to už vnímám jako spíš menší úkoly. Byť pro někoho se můžou zdát velké, to já nevím, to je jenom asi individuální vnímání. No. A ty jsi zmínila výzvy, které jsi dokázala integrovat. Povíš nám, měla jsi někdy v životě období, kdy jsi říkala, že už to jako nedá, že prostě jsi měla pozdě, to je fakt těžký, jsi nevěděla kudy kam, ať už třeba v běžném životě nebo na poušti? Měla. Ne, že bych nerada se k ním vracela, jenom to není úplně snadné, protože já jsem zažila za svůj život dvě velké psychospirituální krize, které nebyly vůbec snadné. První byla v podstatě takovým klíčem k tomu, že jsem se pak vydala vůbec na cestu osobního rozvoje a bylo mi 21, kdy jsem úplně přestala vlastně za mě v životě být schopná fungovat, najíst se, postarat se o sebe. Byla jsem v bodě psychického rozpoložení, kdy jsem v podstatě byla zralá i na klidně psychiatrickou léčbu. Byla to křižovatka, kdy měla jsem asi to štěstí, že jsem narazila na psychoterapeutku, která také pracovala s, řekněme, otázkami, metodami, technikami a filozofií, které jsou blížší osobnímu rozvoji než standardní lékařské psychoterapii a psychiatrické léčbě. A díky ní jsem vůbec zjistila, že teda se dá na ty věci pohlédnout jinak a na sebe jinak a vydala jsem se na tuhle tu dlouhodobější, složitější, těžší a náročnější cestu, ale cestu, která mě neodpojila od sebe sama. A trvala asi 2-3 roky, než jsem se za mě usebrala do stavu, kdy jsem zase už jako mohla fungovat. A druhá velká psychospirituální krize byla v době, řekla bych, tak 4,5-5 let zpátky. Už to bylo poté, co jsem poprvé vyrazila do pouště jako klientka. Možná už je to 6 let. A tam jsem už měla nabito z hlediska toho, jak se sebou pracovat, jak zvládnout tu náročnost, svoje panické ataky. Právě jako tu krizi, kdy jsem zase zůstala ležet a byla schopná jíst jenom mandarinky a vlastně se mi zase rozpadl ten můj dosavadní svět, vnitřní i vnější a ta nějaká úroveň ztráty smyslu života se taky dostavila. A tam jsem tím zvládla a mám pocit, že mi i život tak trochu dotlačil do toho, že jsem musela to zvládnout sama. Nebylo to jednoduché, ale prošla jsem skrz. A mám pocit, že dřív nebo později mnohé z nás tohle to místo taky těší, když už tam není jak kdyby prostor v tom propadu pro to, abychom tam po svém boku měli průvodce,
terapeuta, někoho, kdo nás v tom jak kdyby provede. A pro mě to byla druhá úroveň toho přechodu nebo výstupu z té psychospirituální krize, kdy jako zjistit, že to zvládnu sama, je důležité. A potřebuji dodat jednu věc. Moje zkušenost, jak profesní, tak osobní, i v mých kruzích přátel i klientů, je taková, že to, co popisuju, se děje z pravidla, nebo se neděje všem v takové intenzitě a hloubce. A to, co mě se potřebovalo odehrát v mém životě, jo, co všechno se změnilo, protože ten příběh je hodně silný, tak není jako standard. Ale spíš je to otázka a týká se lidí, kteří řeknou ano té cestě vlastně provázení druhých lidí, kdy je potřeba, aby různá témata, která nejsou úplně v souladu, tak v souladu byla a ideálně v tom maximálně možném souladu. Pokud mám provázet druhé lidi v jejich vztazích, v jejich pracovních otázkách, v jejich rodičovství, v jejich vztahu třeba k jejich rodičům a dětem, jo, to rodičovství a potom vlastně to, že jsme taky děti svých rodičů a mnoho, mnoho jako jiných věcí, tak je potřeba, abych já vlastně tím taky prošla ve svém životě, nebo pro mě, tak jak já mám to řemeslo průvodcovské, tak vycházím z toho, že co jsem sama neprožila, čím jsem si sama neprošla, tak tím můžu velmi stěžka provázet druhé lidi. To je jenom takový dovětek k těm mým propadům, že vnímám, že byly důležitou součástí mé profesní cesty a toho učení, a skrze které dneska můžu dělat práci, kterou dělám tak, jak ji dělám a v té kvalitě, kterou ve které ji dělám. Děkuju. Honanko, zajímá mě, když jsi byla před těma zhruba pěti lety tady v té krizi, kdy jsi vnímala, že si musíš pomoct sama. Tak co jsi jako dělala, nebo co ti pomohlo tentokrát? V podstatě asi tři takové základní věci. První z nich, a ta byla důležitá, byly nějaké základní dohody s mými nejbližšími, kdy doma, ještě jsem v té době byla vdaná, tak se svým tehdejším mužem a i dětem jsem to nějak komunikovala, jsem se dohodla hlavně s manželem, že potřebuju, aby bylo OK, že jsem v různých prožitcích, procesech, že se budu projevovat možná způsobem, které pro ně může být děsivý, že o mě můžou mít strach. A ta dohoda byla, potřebuju, abys mi slíbil, že mě neodvezeš někam prostě na psychiatrii nebo na léčbu, dokud si já sama neřeknu. To byla první dohoda. Pak jsem měla dva přátelé, velmi blízké lidi, se kterými jsem se domluvila a požádala je v tom období, že potřebuju mít někoho, když bych potřebovala, komu můžu zavolat nebo za ním přijít nebo požádat, aby přišel, s kým můžu jenom pozdílet, co se mi děje, anebo být rozpadla a plakat. A to je celé. Že potřebuji, aby mě nezachraňovali, aby mi nepomáhali a aby tam jenom se mnou a pro mě byli v tom, když já budu potřebovat se přiopřít tím, že pozdílím, co se ve mně odehrává, ale že potřebuji, aby vlastně zvládli v tom být jenom jako ten naslouchající, přítomný člověk, prvek, který nekomentuje, nezachraňuje, nevysvětluje, neutěšuje, jenom tam je. To je jedna oblast. Druhá věc, kterou jsem dělala a byla pro mě hodně, hodně důležitá a zásadní, bylo, že já jsem každý den několik hodin chodila v přírodě, v lese, po horách a trávila čas venku. Způsobem, kterým i pracujeme, kdy jsem jednak teda byla v pohybu, byla jsem v té přírodě, která je hodně silným zdrojem, že jsem se tím i zdrojovala, ale zároveň jsem rozmlouvala tím způsobem, se kterým my pracujeme, který je založený na Soulcraftu, byla Plotkina. A vlastně jsem se ptala na ty svoje zásadní a základní otázky a četla skrze něco, co mi zrcadlila příroda, odpovědi a tím jsem nalézala tu další cestu, další krok a co teda dál. Takže
přírodě a ptání se, pokládání mých otázek těm bytostem tam a čtení z té přírody nebo vnímání, všímání si toho, co mi zrcadlí, byla druhá věc. A třetí věc, a to byl zásadní moment v té celé krizi, bylo, že jsem si v podstatě udělala takové vlastní solo a samotu. Já jsem byla ve stavu, kdy jsem měla opravdu panické ataky a bylo pro mě v určité chvíli už i potom složité vyjít z toho domu ven. Takže jsem si říkala, dobře, tak teď už nezvládnu jít ani do té přírody, takže si udělám to, že si vytvořím prostor, který mi normálně děláme třeba na Sahaře pro lidi, že odejdou do samoty, tak jsem si ho vytvořila doma. Domluvila jsem s mužem, s dětma, zavřela jsem se v ložnici s termoskou čaje a s mandarinkama a vlastně s informací, že vyjdu ven, až to bude celý hotový, až projdu skrz a že se bude dít všelico a uslyší z té ložnice všelico a ve dne, v noci a jestli to bude trvat pár hodin, pár dnů nebo týden, že to nevím. A trvalo to nakonec nějakých 26 hodin. Takže to byly tři základní věci, které já jsem udělala, kdy pak jsem se vynořila a už jsem mohla začít fungovat. Prošla jsem vlastně jako hlubokým procesem kontaktu zase se svojí duší, se smyslem života ještě o úroveň někde jinde, než jsem měla doteď nebo do té doby. A přišly mi tam nějaké vhledy, přišla mi tam nějaká, budu tomu říkat, vize, nebo další nasměrování a hlavně kontakt s mým vnitřním klidem, o který se můžu opírat a fungovat vlastně jako v mé každodennosti. Takže to jsou ty tři věci, které ale přišly až po té, co selhaly všechny ostatní. Jo? Já jsem předtím se snažila si sehnat pomoc. Volala jsem psychoterapeutce jedné, druhé, třetí, buď jedna byla v důchodu, druhá byla nedostupná z hlediska času, třetí říkala, nebyla bych dost objektivní, protože si mi příliš blízko. A volala jsem svým průvodcům a terapeutům z toho osobního rozvoje, z mý cesty, z minulosti, kteří buď to taky neměli prostor a čas zrovna, když jsem potřebovala, anebo záměrně mě v tom nechali, protože ten nejbližší průvodce, který se mnou tehdy pracoval, tak moc dobře věděl, nebo dobře odhadl spíš, že se ocitám v bodě, kterým potřebuju a musím, nebo měla bych projít sama. A vlastně mě nechal takzvaně na holičkách, já jsem z toho byla dost teda špatná, ale zpětně, když to ohlédnu, tak vím, že to bylo velmi dobře a potřeba. A až pak, když všechno moje snaha se někde přiopřít selhala, tak přišly tady tyhle tři věci, které jsem pojmenovala, že jsem pak dělala a vnímám jako klíčové v tom propadu a v té, někdo tomu říká temná noc duše, někdo psychospirituální krize, jsou to různé pojmy, kterými se to pojmenovává. Děkuju. Já teda musím říct, že pro mě to je hodně silný a musím se i sama držet, protože mám za sebou takovýhle jako by taky v minulosti kolapsy a jako je to fakt silný, cítím, že se tam ve mně něco otvírá, že to jako, no, čekala jsem, že ten rozhovor se bude odvíjet takovýmhle stylem i pro mě, no, takže mazec. Bohdanko, když jsi takhle zvládla tím projít, vrácelo se ti to ještě nikdy? Nebo už si jako, když jsi takhle si jako těch 26 hodin strávila sama se sebou a odpověděla se na ty věci, opřela se o ten klip, tak už jakoby tak to byla si z toho venku? Co to znamená, byla si z toho venku? Dobře, tak jak jsi to pak prožívala? No, nebo co jestli se mi vracelo, jo? Jestli ty pochybnosti, nebo ty panické ataky, nebo co vlastně jako je ten směr té otázky. Pro mě zase to vynoření se a to zaintegrování toho jako průchodu skrz tak nějakou dobu trvalo a řeknu, že i ty příznaky vlastně jako odeznívaly postupně, už nebyly
úplně paralyzující. Já jsem mohla začít fungovat, ale občas se ještě nějaký stav objevil, jenom jsem si dokázala s tím mnohem lépe poradit než předtím. A mohla jsem v tom víc a víc dýchat lépe a lépe. A zároveň mě tam přišly obrovské dary. Jo? Vznikla tam moje úplně první píseň, kterými dneska spoluprovázím, nebo ty písně jsou takovými spoluprovázejícími prvky v mé práci, hlavně na Sáře a v nějakých workshopových časech tady v Čechách. Otevřela se mi vůbec jako nejen možnost, protože tu schopnost jsem už měla, ale asi no, možnost a moje připravenost psát básně, imaginovat sama se sebou, pracovat se sny a tady tyhle ty dary mě potom vlastně pomáhaly v těch dalších dnech a týdnech procházet, když se objevilo znova něco, co bylo náročnější. A spíš, ale já jsem začala se učit u toho svého vlastního pramene vnitřního, a o ten se opírat. A bylo tam hodně nejistoty, bylo tam hodně otázek, na některé z nich do dneška nemám úplně 100% odpověď. Mám pocit, že se doprožívám do toho svého plná postupně, že to je cesta, že to není, že to jednou prostě se stane a je konec. Respektive moje životní přesvědčení a taková filozofie moje osobní je, že až si to doprožiju a bude konec, tak bude fakt konec. Mm-hmm. Že se rozhodnu a nebo se stane, že už prostě tady nebudu a umřu. Mm-hmm. A takže jsem vlastně začala se učit u toho svého pramene a objevovat další a další rozměry a jejich použití a vlastně to žít. A dělat i kroky, které nebyly snadné v tom životě, kdy mě už moje tělo a moje jako pocitovost a úplně nepustila žít jinak, než je moje pravda. A komunikovat jinak. A nebo když jsem se o to snažila, tak mě to hodně rychle nakopalo, že buď to jsem onemocněla, nebo jsem třeba rozbíjela věci, padaly mi z rukou, že vlastně mi život pomáhal těmi náznaky, které jsem mohla nebo nemusela vyslyšet v tom, kde jsem v něčem mimo. A žádalo si to spoustu mé osobní odvahy některé kroky udělat, jako třeba řešit vztah a postupně se to vyvinulo až do rozchodu a rozvodu, kde ve chvíli, kdy tam byly děti a jsou děti, tak to nebylo úplně snadné. A jsem hluboce vděčná, že to celé ten proces proběhl ve svém čase a ve velké pro mě lásce a respektu, byť tam byly i náročné chvíle. Jo, vůbec jako změna profese a dosednutí do toho, že se budu živit jinak. Spousta různých jako základních a zásadních věcí. Některá přátelství odešla, skončila. Někde bylo nepochopení, někde naopak se otevřely nové dveře. Takže to je hodně nadlouho, bych řekla, kdyby se to měla snažit pokrýt celé, v celé šíři i hloubce toho místa a toho, co se dělo potom, ale nebylo to ze dne na den, bylo to postupné. Tak jak vnímám, že vlastně, když se vrátím k Sahaře nebo k naší práci, tak je to stejné, i když klient projde vlastně jako tím hlubokým kontaktem sám se sebou, tak potom ten výstup z toho kontaktu a ta integrace trvá nějakou dobu. A za mě to nejde uspěchat, ani to není moudré uspěchat. To pak se snažíme být chytřejší než život a to se nevyplácí. Děkuju. A co ti pomáhá v každodenním životě prožívat kvalitní život? To mi pomáhá v každodenním životě žít kvalitní život. Jo. Tak
Za mě je to hodně o místě, kde žiju a tvořím, pracuju. O tom, že jsem hodně v kontaktu s přírodou a velkou část kalendářního roku žiju a pracuju venku, v přírodě. Ať je to na Sahaře, nebo je to u nás v Krkonoších na Janovické louce. Už se těším, začíná jaro, tak já se chystám, že budu víc a víc času trávit i na naší louce, kde mám jurtu, a že budu žít vlastně víc ještě mimo tady teď vesnici nebo malou obec, ve které žiju nově. To je jedna věc. Když jsem víc mezi čtyřmi stěnami, tak mi hodně pomáhá, že mám snahu chodit ven, co nejvíc to jde, a být v pohybu. Hodně mi pomáhá dostatek spánku. To jsou také základní věci. Hodně mi pomáhá, když se mi daří dobře a kvalitně jíst. Zdravě. A hodně mi pomáhá, že mám kolem sebe lidi a že udržuju vztahy a kontakty s lidmi, a které vnímám, že k ním mám blízko, mám s nimi důvěrný a intimní vztah, ale zároveň, že se od nich mám co učit. Že se díky ním mám kam a můžu posouvat. Mě v podstatě moc nenaplňují, a abych pravdu řekla, ani nebaví vztahy, kde se nemám prostě jako co naučit. I když zase se na to podívám z jiné stránky, tak v každém vztahu můžu něco naučit, když chci. Ale pro mě je důležité, abych tam cítila i tak trochu tlak a tah těchto vztahu. No, že když potřebuju se spíš sama sebe přimět, abych se dívala do toho, co se v tom učím, tak to mě úplně neba vždycky, protože to zažívám samozřejmě jako díky té své profesi v té každodennosti, že se učím i skrze kontakt s mými klienty, tak toho mám dost, takže potřebuju vlastně jako v té každodennosti trochu jako jinou kvalitu být přítomnou. Hodně mi pomáhá i vypnutí a úplně prach obyčejné vypnutí, jako třeba, že si pustím film nebo nějaký seriál a jsem nohama na zemi. Hodně mi pomáhá žít kvalitní život v každodennosti i to, že si sama tady vypěstuju aspoň něco každý rok, a že se hrabu v hlíně, nebo že dělám úplně jako obyčejné potřebné věci. Jako třeba teďkom tady máme nový prostor, který jsme vedle louky pořídili tady v Rudníku v Krkonoších. Máme bývalý penzion, kde taky je potřeba občas vyprát, uklidit, připravit to pro klienty, něco uvařit nebo upéct, a mám pocit, že vlastně jako ta obyčejnost v tom, hele, teďkom prostě peču bábovku, aby byla na stole ke kávě, a je pro mě důležitá součást kvality mýho života. Pokládáš také hodně hluboké a zároveň obšírné otázky, nebo otázky, na které jsou obšírné odpovědi možné, protože jako kvalita života, taky bychom se mohli podívat na to, když pro každého ten kvalitní život znamená něco jiného. Pro tebe kvalitní život, co znamená? Takhle. A že dělám práci v té každodennosti, a to vnímám jako obrovský dar. Že dělám práci, která mě naplňuje, která mě baví, která mě posouvá a která je v souladu se životním stylem, který já chci žít. Jasně. Děkuju. Hele, máš nějaké každodenní rituály? Jak třeba vypadá tvůj jako běžný den? Různě. Já v podstatě na jednu stranu mám ráda rytmus, režim a rituálnost toho
každodenního běhu a zároveň, protože vnímám, že jsem druh, živočišný druh, který se toho potom dokáže příliš chytit a hodně mi to zúžuje, řekla bych, pestrost a různorodost v tom dni, tak já v podstatě se snažím záměrně tomu jako ty rituálnosti v tom dni vyhýbat. Ale mám taková období, bych řekla, kdy to je víc a pak je období, kdy je to míň. A vzhledem k tomu, že mám teďkom za sebou 3 týdny, které v tom každodenním režimu v poušti je velmi rituálně stejný. Vstávám před vítáním, pak je hodina meditace, pak je snídaně, pak balím, pak mám práci s kruhem, pak kráčím pouští a poskytuju individuálky. Pak v basecampu si chystám nové spaní, pak je večeře, pak je večerní kruh, pak se ukládám ke spánku, kde mám ty svoje věci na tom svém místě a mám to všechno v pořádku. Tak teďkom mám za sebou těch 10 dnů po návratu, které jsou víc chaotické a různorodé, ale moje rituálnost nějaká jako v těch dnech je. Já třeba z hlediska stravování dodržuju přerušovaný půst, kdy teď, když už začíná být teplej, tak nesnídám a mám obědy a večeře a končím jídlo nejpozději v 8 hodin večer. To je jedna věc. Každý večer si zapálím svíčku a nechám ji hořet a usínám při ní. A je to takový nějaký kontakt s pokaždé s něčím jiným, ale je to prostě rituál. Buď to lidem, nebo s myšlenkou na někoho, s kým zrovna teď nemůžu být nablízko, nebo s někým, kdo už umřel, nebo je to vyslání nějaké mé modlitby nebo přání a přitom zapálím tu svíčku, ale to dělám každý večer. A mám rituál, když si ráno dělám hygienu, čistím si zuby a nanáším si olejíček na obličej, tak se při tom nanášení toho oleje se vlastně vědomě dotýkám sama sebe a tak se hladím. Je to vždycky vlastně vědomý kontakt s tím, že jo, není to napatlaní něčeho na obličej, aby to už bylo, ale vlastně dám si těch pár vteřin toho vědomého doteku kontaktu, toho pohlazení sama sebe, toho uvědomění si toho těla. Tak to jsou takové, asi je jich víc těch rituálností mých jako v každodennosti, ale já bych se nad něma musela ještě víc zamyslet, protože mám pocit, že už jsou tak automatizované, že mě to už ani nenapadne, že to je vlastně něco, co jsem dřív musela záměrně si do toho dne vložit. Jo, to, že mám doma živé květiny, to je taky jako moje rituálnost, když na jaře a nejenom na jaře, a není to pořád, ale to mám ráda, když tady mám prostě hezko a když to teplo toho prostoru, ve kterém jsem, tak vždycky tady je svíčka, ne vždycky hoří, ale je, mám jako svůj oltář, na kterém, nebo prostor na skřínce, ne tady té za mnou, ale jinde, kde mám fotografie svých blízkých, někdy tam střídám podle sezónnosti, co tam zrovna dávám, to jsou takové jako rituálnosti moje, ať už to jsou dušičky, nebo prostě jako jiné roční předěly. Tak nevím, jestli to odpovídám, ale snad jo. A další otázka. Tohle pokládám vlastně skoro všem lidem. Jak prožíváš svůj den a jak ho prožíváš z pohledu svýho nitra, kdybychom si vlezli do tebe? Skrze tvé myšlenky, pocity, zhruba nějaký tvůj v uvozovkách průměrný den, jestli se dá tak to pojmenovat. No, to je zase velmi bohatý život. Já mám pocit, že se sama se sebou vůbec nenudím. A že naopak potřebuju často spíš si dát fakt volno od toho vnitřního prožívání a světa a na chvíli to vlastně jako vypnout nebo tam nesměrovat pozornost, protože to umí být velmi
náročné někdy, ale já se snažím ráno, když se probudím, málo kdy musím vstávat na budík, díky Bohu, za možnost tohohle z toho životního stylu. Já se stejně budím, ale v 5:30, v 6, jo. Takže to, když mám schůzky, tak mám dost času ještě stihnout všechno. Ale když se probudím, tak ráda si dopřávám ještě takový prostor mezi tím spánkem a bděním, kdy nechávám, pokud si pamatuju sen, tak doznívat ten sen a třeba ho i dosnívám, abych z něho si jako vysvětla tu zprávu, kterou mi načeptává ten můj vnitřní svět. Když jako někdy se probudím a mám radostnost v sobě a je mi dobře a pak vyskočím a tady si zatančím cestou do koupelny a mám chuť si pustit hudbu a někdy se probudím a spíš mám kontakt s tím, že je mi nějak divně a že tomu úplně nerozumím, když jsem teda zrovna spala a nemůžu vystupovat žádný sen, který by způsobil to divno. A se třeba potom buď ráno, nebo když to nejde, tak během dne, pokud to divno přetrvává, tak se dívám do toho dobře, tak jako co se mi děje a proč. A to hledám v těle, nebo jenom prostě si dovolím žít s tím, že teď je mi divně. A i když mám ten den, že se s někým potkám, tak pokud je to tady vlastně s tím komunity, jsou to přátelé nebo kolegové tady kolem Soul Adventure, tak klidně řeknu, hele, jako dneska mám den, kdy je mi divně a vůbec ještě nevím co, ale je mi divně. No a někdy přijde úplně vlastně, ať už bezdůvodný smutek nebo kontakt s tím mým zlomeným srdcem v těchto dnech, kdy to bolí a já si zase jako pro změnu dovolím být smutná a nechat téct slzy a chvilku vlastně s tím ten den jít, ale z pravidla, když je to jako velmi proměnlivé a tak to znáš, věřím, jako žena, jo, že pro nás, pro ženy, to prostě tak je, že to je ráno radostné, za hodinu smutné a potom bolavé a prostě je to velmi proměnlivě nestabilní a v té nestabilitě stabilní a v tom chaosu vlastně je řád. Takže já už dneska tak, jak to jde, a samozřejmě ne vždycky to jde, protože zase, když jsem v roli průvodkyně, tak potřebuji zaparkovat a odložit tu svoji jako plnou pocitovost, která se zrovna ve mně odehrává, abych vlastně nepřekryla příběh toho klienta a jeho prostor. Ale jak to jde, tak když dám průběh a dovolím si teď prožívat plnou radostnost a štěstí a teď si dovolím prožívat smutek a teď si dovolím prožívat, že úplně nevím a jsem ztracená a dám vlastně tolik prostoru, kolik můžu, tak aby to bylo prožité i viděné, tak to vlastně jako netrvá tak moc dlouho, jak jsem to znala z minulosti. Že vlastně pro mě prožitý impuls z těla a z mojí pocitovosti a emocionality jako je plně prožitý a díky tomu může zase přijít něco dalšího. Takhle? Skvěle. Já ti děkuji. Mě baví tvé otevřenost, ta hloubka a ta autenticita, která skrze tebe přichází. Děkuji moc. Máš nějaké sny, vize, cíle? Kam se ubíráš? Já v podstatě mám hodně ta slova, která si teď byla spojena s naším tvořením Soul Adventure a s mojí cestou jako se Soul Adventure. Protože mám pocit, že mnohé věci, které jsem si dokázala vysnít sama pro sebe a přát a měla jako svou osobní vizi, tak se už staly.
Já je žiju. A teď jsem v životní fázi a v místě, kdy nemám vlastně nějak ambici pro nějakou osobní vizi nebo sny, protože fakt to žiju. A není potřeba o tom jenom snít. A cítím, že víc mě teďkom volá a vnímám, že může být, že to je prostě jenom určitá fáze, kdy mě volá víc vlastně vize nebo přání a sny a hodnoty, které vnímám v, víc v, řekla bych, společenské rovině. A ta změna, kterou já chci, nebo ke které já cítím potřebu, touhu i volání přispět mým jedním gramem, nebo možná mikrogramem, nebo nevím, do toho našeho celku lidstva, společnosti, přírody, planety, a že jsem spíš vlastně jako ve fázi, kdy nahlížím na sebe, na svoje tvoření a na práci ekocentricky. A mým přáním a vizí je vlastně přispívat k tomu, aby jak lidé individuálně, tak ve svých ekosystémech, kterými můžou být rodiny, firmy, komunity, obce, žili kvalitnější život, který je pro ně náplňující, který je pravdivější, který je víc v souladu s nimi, víc v souladu s tím celkem, víc v souladu s přírodou a s planetou. A zní to obrovsky a já mám pocit, že věřím a doufám, že jsem už vyrostla z nějakého místa snahy změnit svět. Jo, to mám pocit, že ani nevím, jestli jsem to někdy měla, ale chvíli asi jo, že budu ta, která jako bude měnit svět. Mně stačí, když vlastně mým hlubokým přáním je, když se podaří, abych skrze svůj život, svoje fungování a svoji práci inspirovala ostatní lidi a jejich ekosystémy k tomu, aby žili víc v souladu se sebou, se svojí pravdou a s přírodou, tak je víc než dost. A mám pocit, že to je jako úkol, který je na několik životů. Jaký máš vztah se svými dětmi? Tak to by byla i otázka na ně, protože já můžu mít nějakou představu. Stejně můžou vnímat jinak. Ale tak já věřím a žiju v přesvědčení, že mám moc hezký a blízký vztah s mými dětmi, který je teďkom ve fázi, která je zdravá vzhledem k jejich vývoji. Synovi bude tě 18, dceři bude za několik týdnů 20. Takže dcera za mě už vylítla z hnízda, syn je v procesu a v průběhu vyletávání z hnízda. A ta fáze je pro ten vztah mě jako mámy k ním výzvou, protože já je potřebuji vlastně nechat letět. A jsem obrovsky vděčná a na ně pyšná a vlastně i na sebe, nebo hrdá, že oni si to dovolujou. Dovolují si z toho hnízda letět a žít ty životy podle sebe, ne podle mých představ, ne podle představ jejich táty. A že ale si dokážeme věci taky říct na rovinu. I ty, které mám pocit, že tam může být obava, tohle to mámě nemůžu říct, a nebo bych se to normálně jako nemělo mámě říkat, tak nedělám si iluze, že mi říkají zdaleka úplně všechno, ale ty věci, které se týkají vztahu nás dvou, vždycky jako s dcerou nebo se synem, a které by mohly být i náročné a těžké, tak tam vlastně jsou vyřčené, nebo je pro ně určitě prostor, aby mohly být přítomné v tom našem vztahu. A je to oboustranné. Vnímám, že já k dětem jsem hodně pravdivá, hodně tak, jak teď říkáš, že jsem autentická, pravdivá, otevřená, tak jsem taková i vůči svým dětem. A někdy je to na ně moc. A tam potom si říkáme, hele, OK, tak mi řekni, že tohle to nechceš, abych ti říkala, a já se stáhnu.
Jo, jako když je to pro tebe ze strany mámy jako příliš, tak ok, to beru, potřebuji, abyste mi řekli. Takže já teďkom vlastně někde jsem v kontaktu s tím, že vím, jaká jsem byla já ve svých 18, 19, 20, 21, co jsem chtěla nebo nechtěla nablízko se svojí mámou prožívat a neprožívat. A nějak jsem s tím v míru, jak to mají děti, jak pak jsem na ně hrdá, jak to mají. A vyhlížím ten čas, kdy vím, že přišel v mém životě, kdy zase se to trochu jako víc přiblížilo zpátky. Mám je už vlastně, ale v, řekla bych, jako nějak proměněné vztahovosti, kdy oni jsou ti jako samostatně stojící, zodpovědní sami za sebe dospělí, se svými třeba už jako mini mikrojednotkami vztahovými nebo rodinnými a zároveň prostě jako jdou k té stárnoucí mamo, babičce, která se nějakou moudrost a budí budou chtít nebo nebudou chtít. A teď jsem říkala dceři, ale já jsem ráda, že jste pryč z domu, jo? Já se můžu teď užívat na chvíli svůj život, než budou vnoučata, která si zase potom s láskou a s radostí a s velkou chutí budu užívat, ale jsem ráda, že ještě nejsou, protože teď můžu vlastně jako si užít to ženství svoje. A i to je vlastně jako vyřčené na hlas, jo, s těma dětma. Tak mám pocit, že jo, máme otevřený stav, tak jak to jde. No. Děkuju. Tady taky jednu otázku, kterou pokládám vlastně všem hostům. Tenhle projekt se jmenuje Nikde se nevzdávej. Co pro tebe znamenají tady ty slova Nikde se nevzdávej? Nikdy se nevzdávej. Mě to vlastně vrací do těch míst, těch krizí, o kterých jsme se bavili. A pro mě ta slova znamenají velmi důležitá, že je velmi důležitá věc být v kontaktu s vědomím toho, že všechno pomine. Že to, co teď prožívám, a to je jedno, jestli nahoře nebo dole. Takže má začátek, průběh a konec. A nikdy se nevzdávej pro mě znamená mít odvahu. A dělat kroky, které jsou možná náročné, ale vedou k tomu, životu, který si přejeme a který chceme. Nevzdávat mě je o tom nevzdávat tu snahu o to se přibližovat sami k sobě a dát ty svoje dary, který každý z nás má jedinečné světu. Vlastně nevzdávat se, žít sami sebe. Mě tam naskakuje hodně slovo boj. Ale možná je to dáno tou kombinací těch, jako nikdy se nevzdávej, že vlastně jako nevzdávej ten boj, protože ale já se zdráhám to říct, protože vlastně já mám pocit, že já už nechci v životě bojovat. A s ničím a s nikým, ani se žádným světonázorem, ani prostě sama se sebou, ani s tím, co mi život nabízí. Ale kráčet vlastně tím životem a nevzdávat to, že jdu, nevzdávat to, že jdu a že i když to zrovna bolí, tak nevzdat to s tím životem, nevzdat to sám se sebou, nevzdat to s lidma kolem sebe, věřit. Hodně je to pro mě o víře, která je pro mě hodně důležitá a teď ne v tom, řekla bych, náboženském slova smyslu a respektu veškerá různá náboženství, která jsou a vyznání, ale věřit v tu vyšší moudrost, věřit v život, věřit v Boha, věřit v sebe, nepřestávat věřit v to, v to dobré v sobě i v druhých. A pro mě
vlastně věřit v to, že za vším, co se děje mně i v životě, i ve světě, je vždycky nějaký dobrý úmysl. Jakkoliv to může být kontroverzní. I za každou je dobrý úmysl, ale to by bylo asi na jiný podcast. Jasně. A co by si vzkázala divákům? Já asi použiju větu, kterou mi věnovala, já to tak vnímám, že mi věnovala poušť na podzim, když jsem byla a seděla u posledního východu slunce předtím, než jste z pouště odjeli. A dovolím si tu větu pozdílet jako vzkaz těm, kdo nás posloucháte. A byl směřovaný pro mě a já se o něho podělím. Ta věta zní, miluji každou vteřinu svého života a věř v zázraky, které se v něm dějí. Tak. Děkujeme. Krásná, silná slova na závěr. Bohdanko, já ti moc děkuju, že jsi přijala pozvání do rozhovoru, že jsi se s náma autenticky podělila o svůj život, o to, jak to vnímáš, jak to cítíš právě tady a teď. A moc ti přeju, ať se ti daří co nejvíc a divákům, ať to samé, ať se vám daří a ať užíváte každou tu vteřinu toho života co nejvíc. Děkujeme, že nás sledujete a opatrujte se, mějte se krásně. Taky děkuju.